Otevřeme spolu teď Bibli na chvíli, Markově evangeliu v 3. kapitole. A přečteme si také něco o mamince. Tentokrát o mamince samotného Pána Ježíše Krista. Ke čtení prosím, abychom na chvíli povstali. Z Markova evangelia budeme číst z 3. kapitoly 20. a 21. verš a pak 31. až 35. Opakuj Markovo evangelium 3. kapitola. Od 20. verše ve jménu Pána Ježíše čteme tohle slovo. Ježíš vešel do domu a opět se zhromáždil zástup, takže nemohli ani chleba pojíst. Když to uslyšeli jeho příbuzní, přišli, aby se ho zmocnili. Říkali totiž, že se pomátl. Verš 31. Tu přišla jeho matka a jeho bratři, stáli venku a vzkázali mu, aby k ním přišel. Kolem něho seděl zástup, řekl mu, hle, tvoje matka a tvoji bratři jsou venku a hledají tě. Odpověděl jim, kdo je má matka a moji bratři? Rozhledl se po těch, kteří seděli v pruhu kolem něho a řekl, hle, moje matka a moji bratři, kdo činí vůli Boží, to je můj bratr, má sestra i má matka. Tolik čtení z písma pro tuto chvíli slavnostní. Prosím, posaďte se. Být matkou je hodně těžké. Mnoho si to neuvědomujeme ani my, otcové, ale být matkou znamená nést větší zodpovědnost, než si někdy myslíme. Matka musí mnohdy dělat rozhodnutí, kterým se táta vyhýbá. Nejenom musí dělat rozhodnutí, protože táta není na dohled. A mohli bychom pokračovat. Proto u maminek nacházíme spoustu krásných a nádherných vlastností, které díky tomu, co dělá, se v jejím životě krásně ukáží. Na základě zkušenosti života. Ale díky tomu, že matka je v stálém stresu ze všeho, co přichází do rodiny a někdy, mnohdy na spoustu věcí sama, se v jejím životě ukazují i špatné vlastnosti. Otevřel jsem spolu s vámi dnes Boží slovo u Matky Pána Ježíše Krista, abych si spolu s vámi poukázal na 3 špatné vlastnosti u zbožné maminky. Maminka, v jejíž náručí vyrůstal Pán Ježíš Kristus, byla vydaná všemu tomu, čemu jsme vydaní my dnes. A vy, maminky, hlavně. Odmala prožívala stres, který jen těžko dokážeme někdy pochopit. Protože už příchod jejího syna byl zvláštní a to, co u něj viděla během života, o nic méně. Přesto, i když vyrůstala a pečovala o Božího syna, nacházíme u ní něco, co nelze oznámkovat úplně jedničkou. Říkám to proto, abychom si uvědomili, jak těžké je být matkou a čemu je vydaná. Maria, shodneme se na tom, že to byla zbožná žena. Stejně tak v oblasti poslušnosti Matku Pána Ježíše jednoduše musíme obdivovat. Když k ní přichází anděl se zprávou od Boha ohledně zázračného narození Spasitele, tahle maminka neváhá ani na vteřinu a nelehký úkol pro lidský rozum do té doby nepochopitelný, ona přijímá. Nejinak v oblasti pozornosti, pečlivosti, čteme o ní, že ve chvíli, kdy pro mnohé, včetně Josefa, některé věci, které viděl u Pána Ježíše, byly nepochopitelné, Maria je skládala v srdci svém a přemýšlela o nich. To je další vlastnost,
kterou my otcové mnohdy nemáme. Přehlížíme to, co naše děti říkají, nevnímáme je, nejsme pozorní. Maria čteme, že skládala ve svém srdci to, co viděla denně u svého syna. O to víc je těžké se podívat na tuhle maminku ve světle špatných vzorů. Přežívá totiž názor i v naší době, že zbožné matky musí mít pouze a jen a mají pouze a jen dobré vlastnosti. Zbožné vlastnosti. Že mají pouze a jen zbožné názory, zbožná přání pro své děti, ale chci, abyste viděli, že žijeme ve světě, kde musíme být maminkám oporou, protože i zbožná matka může mít neúplně zbožné vlastnosti v případě výchovy a vůbec všeho toho, co vyžaduje život v rodině. Je mým přáním, abychom se více jak jindy podívali na tři vlastnosti, které v životě matky Pána Ježíše Marie nepřispěly k požehnání Ježíšova života, ale naopak byly dny, kdy se mu stávaly brzdou a dokonce, nebojím se říct, i určitým pohoršením v jeho službě na Božím díle. A prosím Pána, aby na základě tohoto poselství poodkryl v této době a následně ji odstranil z našich životů, z životu maminek, z životu vůbec nás rodičů, všechno to, co by nějakým způsobem snad brzdilo vývoj dětí, které nám Pán Bůh dal do našich rodin na tomto světě. Pojďme k první špatné vlastnosti zbožné matky. První špatná vlastnost zbožné matky je ta, že se snaží v životě svých dětí zaujmout první místo. Ano, já, maminka, a potom ti ostatní. Podívejme se na Marii. Jedného dne Pán Ježíš se svými učedníky káže v jednom domě, kam se zhromáždilo spoustu lidí, aby mu naslouchali. Když v tom přijde jeho matka a velmi znatelně dá všem okolo, včetně svým dalším dětem, sourozencům Pána Ježíše, najevo, kdože v životě jejího syna Ježíše Krista zaujímá první místo. Pán Ježíš zaujatý službou zakazatelnou tehdy, spoustou starostí tehdejších lidí, kteří tam přijdou, a bylo jich mnoho, naplnili celý dům, a pojednou do toho vpadne slovo jeho matky: tvoje matka, synu, tě hledá. Je venku a čeká tě. Další den čteme, je přitom na jiném místě a opět okolo domu je nespočetný zástup lidí toužících po jeho pomoci, a do toho opět příbuzní, divil bych se, kdyby ta nebyla matka, a opět touha po jasném cíli ven z domu za každou cenu. Protože zvenku jsem já, tvoje matka. Pán Ježíš v těch chvílích svého života byl postaven před velmi velké dilema. Přijmout tuto matčinu vlastnost a nebo ji nepřijmout. Nebo ji odmítnout. Nechat všechno tak, jak to tam měl rozpracované, nechat celý zástup naslouchajících a vyjít ven za svou maminkou. Podřídit se jí v té chvíli, a nebo se na chvíli vzepřít téhle vlastnosti. A co udělal? Co v té chvíli udělal? Zepřel se jí. Víte proč? Protože v onu chvíli, onen moment, Ježíš usoudí, že to je špatná vlastnost zbožné maminky. Na jednu stranu každou maminku i v tomhle směru, věřím, všichni chápeme a chtějme chápat. Víte, vždyť je to ona, kdo od samotného počátku je dítěti nejblíže. Nenajdete nikoho, kdo by byl dítěti nejblíže než matku. Je to ona, kdo poprvé ucítí jeho život. Táta si na to musí ještě dlouho počkat.
než ucítí život dítěte, matka ho cítí hodně brzy. Matka je ta, kdo cítí tlukot nového života. A matka je také tou, kdo ucítí první pohyb svého dítěte. To je něco, co táta, i kdyby chtěl, ve svém životě nemůže prožit. Otcové, jsme o to ochuzení. Je to totiž maminka, kdo své dítě taky ve většině případech vidí jako první. Dneska už máme tu možnost za nějakou tu korunu být u toho. Ale ať tak, či onak, maminka je tou, kdo vidí to své narozené dítě většinou jako první a hlavně, kdo se ho může dotknout. Je to ona, kdo ho kojí a je to ona, kdo se mu nejvíc věnuje a kdo k němu přilne víc než kterýkoliv jiný z nás. Víte, to jsou věci, které matku vedou k tomu, aby v životě svého dítěte obsadila první místo. A jistě je to zpočátku velmi dobré. Díky Bohu za to, že matka přilne takto k dítěti. Máme v poslední době v našem světě i důkazy toho, jak matka nepřilne k dítěti a tudíž ho nepřijme. Díky Bohu za matky, které takto zpočátku přilnou ke svým dětem. Jenže špatné to začíná být tehdy, když maminka neví, kdy tohle místo v životě svých dětí uvolnit. Víte, stačí se podívat kolem sebe v tomhle světě a uvidíte i mnoho rozbitých manželství právě z tohoto důvodu, kdy matka se nedokázala smířit s tím, že místo, které měla v životě svého dítěte, vzal někdo jiný. Maminky se nikdy nemůžou smířit s tím, že na její místo přijde někdo jiný. Že ty její doteky a objímání převezme někdo jiný. Je to, a musí to být hodně těžké. Říci si, a teď já musím couvnout. Nejedna maminka se nedokázala dodnes smířit s tím, že první místo v životě svého dítěte bude muset opustit. Že jeho syna nebo dceru budou obklopovat jiní lidé. Že se její dítě bude zdržovat více a více mimo její dům a mimo její starost. A tak přichází a na základě někdy téhle špatné vlastnosti se snaží uvést vše do původního stavu a udržet to tam, co nejdýl. Maria velmi těžce nese, že její syn Ježíš se už nezdržuje doma tolik, co dřív. Pojednou jak si vadí, že o něj nemůže pečovat tak jako dřív. O pánu Ježíš čteme, že byl podán svým rodičům. Tak končí zmínka jeho dětství. A byl jim podán. Ona má vedle sebe velmi poslušného syna, kterého si zamiluje, kterého pozoruje a vidí, jak se na něm projevuje boží dílo, boží plán. Jenomže pojednou tenhle syn říká, mami, já musím teď jít, a když se vrátíš, to nevím. Pojednou zjistí, že on má kolem sebe 12 učedníků a že nepřichází domů tak, jak by si ona přála. Přichází někdy možná za měsíc a díl. A tak jednoho dne slyší, že on je tam poblíž, že slouží poblíž. A tak přichází a snaží se prosadit si svoji vůli tím, že uvede všechno do původního stavu. Vydá se na cestu s přáním všechno vrátit do těch kolejích, ve kterých to bylo. Jenomže ono už to nešlo. A nepůjde to ani v mém a vašich případech, milí maminky a tátové. Věřím, že i v těchto dnech nejedna maminka z bolesti srdci se dívá, jak v životě jejich dětí se všechno mění rychleji, než si myslela,
A to stejným směrem, o kterém tady dnes mluvíme. Pokud ale mohu maminkám dnes poradit, tak prosím, uvolněte první místo v životě svých dětí. A to ne až životnímu partnerovi, který se začne ucházet o vaše dítě, ale prosím, uvolněte to místo ještě dříve živému svatému Bohu. To místo, které jste zaujali vy, ve chvíli, kdy se dítě narodilo a ještě než se narodilo, musí být uvolněno pro živého Boha. On chce totiž mít v prvé řadě to nejdříve místo obsazeno v srdci tvé dcery i syna. On si chce vybudovat v jejich srdci chrám a zaujmout to první místo. Žel, už tady někdy nejedná maminka dělá velkou chybu. Že drží své dítě co nejvíc u sebe, že ani pán se nikdy nemůže dostat tam, aby si to vzal do své péče. Pak když nám to dojde, chceme to pánu předat, jenomže už není co. Protože dítě si tam dalo něco ze svýho. Dívíme se někdy, že se to zvrkne i v otázce partneru a dalších věcí. Víte, ono totiž i v tomhle směru to má své pořadí. Když maminka neuvolní ve svém srdci, tedy v srdci svého dítěte, místo pánu Bohu, pak ho nemůžeš uvolnit ani nikomu jinému. Přesně tohle udělala Maria. Ona od začátku věděla, že její syn je synem nejvyššího. To věděla. Však jí to anděl řekl před samotným početím. Dokonce jí řekl, že bude veliký a že bude královat na věky. Jasně jí řekl, toto nebude tvůj syn tak, jak si představuješ. Přijde den, kdy ty budeš muset uvolnit tohoto muže. A když se jí pán Ježíš narodil, tak tuto boží pravdu jí připomněl i Simeon a řekl jí, tvůj syn bude světlem pro pohany. Jinými slovy, nebude svítit jenom tady vedle tebe, on bude svítit do světa a bude celou slávou pro Izraeli, říká Simeon. A následně čteme, a Ježíšova matka i otec byli plní údivu nad slovem, který o něm slyšeli. A ejhle, nyní i přesto všechno, že Maria na své vlastní oči viděla, jak se to předpovězené slovo začíná plnit, jak její syn začíná být světlem kolem sebe a boží sláva se skrze něho začíná rozpínat, přesto se nemůže smířit s tím, že by ona nezaujala první místo v jeho životě. A za každou cenu si ho snaží uchovat pro sebe. A tady dovolím si říci, je ta první a základní chyba, které se nejedna maminka dopouští, a sice, že neuvolní první místo v srdci svého dítěte pro živého Boha. Přeje si, aby děti poznali spásu, ale už jim nedovolí, aby celé patřili Bohu. Přeje si, aby její děti Pánu Bohu sloužili, ale už si nepřeje, aby tomu tak bylo celé, aby nestratila ona to postavení, které tam má. Já a pak Bůh, pak všechno ostatní. Maria nechtěla Ježíši bránit v tom, aby sloužil Bohu, ale stále chtěla zůstat v jeho životě na prvním místě. Tvoje matka je venku, pojď ven. I když se tak většinou děje někdy v našich životech potichu, následky zůstávají stejné. A tak, maminky, musíme být jako rodiče velmi obezřetní v tom, jakým příkladem jsme v tomhle směru pro naše děti. Jan Křtitel nám zanechal velmi pěkný příklad v tomhle směru. Jak to řekl? On musí růst a já s ním, ano? Ne, já se musím menšit, já mu musím dát prostor. A tohle Pán Bůh očekává dodnes od každé matky, že z prvního místa ve svém srdci, z prvního místa v srdci svého dítěte, bude ona pomaličku a jistě ustupovat. Ve chvíli, kdy on ho bude přebírat. Maria to těžce nese a snaží se co nejdéle na tomhle prvním místě se udržet. A Pán Ježíš musí dát najevo, že v tomhle s ní nesouhlasí. Všem okolo říká, a kdo je vůbec mou matkou? Snad ta, která nechápe boží pořadí?
Snad ta, která se nechce smířit s Božím nařízením pro můj život? Ne, ale ta, která činí Boží vůli, to je moje matka. A tak, maminko, usiluj o Boží vůli ve svém životě především. Udělej všechno proto, aby první místo v životě tvých dětí patřilo Pánu. Nebraním, aby Bohu sloužili. Víte, znám případy, kdy maminka říkala dětem, nejdříve práce doma, pak setkání mládeže. Jenomže kdy práce doma pomine? Dnes maminka pláče, že děti si zamilovali více domov než Boží lid. Jindy zase maminka dětem říkala, nejdříve rodina a pak zhromáždění. A dnes pláče nad tím, že děti si zamilovali víc tu tělesnou rodinu než tu duchovní. Nebraňme dětem v tom, aby na první místo dali svého Boha. To neznamená, že si nebudou plnit doma své povinnosti, že se budou na ně vymlouvat, ne. Ale nebraňme jim v tom, aby první místo obsadil Bůh, pak jim nebude dělat problém ani, aby poslouchali. Nebraňme dětem v tom, aby na první místo ve svém životě dali sbor, Boží rodinu a práci na Božím díle. Stále totiž platí, že o všechno ostatní se Ježíš postará. On řekl, dejte na první místo mé království, všechno vám přidá. Neobtáčejte to, protože obráceně to fungovat nebude. Pozor na to, maminky, pozor na to, tátové, i v životě našich dětech. Ale pojďme druhé špatné vlastnosti zbožné matky. Snaží se v životě svých dětí prosadit svoji vůli. Pán Ježíše nacházíme v tom dnešním oddíle na místě, o kterém nemůžeme říct nic jiného, než že to bylo místo, kde plnil Boží vůli. Bylo to zhromáždění lidí, které dychtilo poznat Boží vůli. Jenomže co s vůli maminky? Bůh si přeje něco, ale teď přichází maminka a ona má taky svou vůli. Boží vůle v té době byla jedna věc a Pán Ježíš si ji snaží vyhovět, káže a mluví s lidmi, který ho tam tlačí ze všech stran, jenomže na druhé straně stojí vůle jeho matky, která je velmi strohá, velmi jasná a pozor, velmi urgentní. Čteme, že ve chvíli, když tam pán Ježíš kázal a velký zástupu naslouchal, přichází matka a vzkazuje mu, pojď ven. Jinými slovy, je mi jedno, co děláš, synku. Je mi jedno, co tam vevnitř mluvíš. Je mi jedno, co kážeš. Pojď ven. Nech všeho, vnímejte, opust kazatelnu, nech tam všechny posluchače, pojď ven, protože tvoje matka sem přišla. A její vůle se ti donesla právě dopředu. Pojď ven. Jen pro představu, bratři, aby se vám to trošku, a sestry, aby vám to trošičku došlo, jak to myslím. Pro představu, teď v době, kdy káž, že by mi moje matka od venkovních dveří vzkázala, nech toho a pojď sem, protože jsem tady. Shodou okolností je moje maminka tady. Když jsem si připravoval tohle kázání, jsem to nevěděl. O to víc je to aktuální. Představte si, že by řekla, nech je tam ty šáky a pojď ven, protože já jsem přišla. Vůli tobě. Docela zvláštní představa, že? Ale přesně taková vůle přišla zvenku pro Ježíše Krista. Co byste si mysleli o takové matce? A nezastavilo se to ani u toho. Četli jsme tady dnes, že jeho rodina přišla připravená prosadit vůli i násilím. 21. verš čteme, přišli, aby se ho zmocnili. Synku, nebudeš štít po dobrém? Pak tady mám příbuzné. Mám tady rodinu. Vezmeme tě a vytáhneme tě ven. Vůle tvého otce je jedna věc, ale je tady vůle tvé matky a ty půjdeš ven. Sedí tohle na Marii? Vždyť ji znám jako ženu velmi tichou, poslušnou, celé oddanou Bohu. Dále pak jako ženu, která je připravená dát Bohu to nejcennější i za cenu svého života. Celé se mu obětovala. Jak to, že se teď tak změnila? Možná tady je to napsané v písmu i proto, abychom se v tom my dnešní rodiče poznali. Já si totiž nemyslím, že Maria tu vystupuje jako někdo jiný, než koho známe. Maria, matka Pána Ježíše, si pouze jak si nechá ďáblem na chvíli přehodit pořadí ve svém životě.
Možná ve stresu, který prožívá, možná v těch starostech, na chvíli si nechá pozměnit myšlení. Ona totiž pozapomněla, že k tomu, aby mohla naplnit Boží vůli, musela kdysi dokonce i Josefovou vůli ignorovat. A nyní k tomu, aby Boží vůle zvítězila v životě jeho syna, zapomněla, že její vůle se musí odsunout do pozadí, že on musí růst. Jenomže jaksi to nejde. Proto jsem na úvod říkal, jak je to těžké být matkou. Spoustu věcí nejde zakomponovat do života. A Maria se s tím pere, ale nevítězí nad tím. A Pánu Ježíši tak působí bolest. Pán Ježíš musí přerušit kázání. Nevíme, o čem kázal v té době, nevíme, co vypravoval, ale víme, že přerušil kázání. Bylo to tak naléhavé, že přerušuje a ptá se ostatních, řekněte mi, kde je moje matka? On se distancuje od ženy, která je venku. Dokonce přítomným posluchačům v kontextu toho slova říká, to není moje matka. Myslí to tím, že ji nepoznává. Ptám se, byla to jeho vzpůrnost vůči matce? Byla to neposlušnost? Byla to drzost? Ne, v té chvíli ne. Byla to definice špatné vlastnosti, s kterou matka přišla. A sice prosadit si svou vůli před tou Boží. Prosadit si v životě svou vůli. A tak maminky, babičky, je dodnes zde prosba Pána Ježíše vůči všem nám. A samozřejmě i nám otcům. Neprosazujme si svou vůli u svých dětí. Hledejme v prvé řadě to, co pro ně chce Pán. A s tím, jak jistě víte, se žádná maminka ani táta nerodí. My se nerodíme s automatickým poznáním toho, co Pán Bůh po nás chce. Natož, co chce po našich dětech. To my nevíme zpočátku. Stejně tak tohle poznání nepřichází ani se sňatkem, ani když se nám narodí naše děti. My nevíme ještě, co Bůh po nich chce. Žádný muž ani žena, když se vdá, ožení a mají děti, nemají automaticky v tom, jaká je Boží vůle pro život jejich dětí. Přesto ale Bůh chce, abychom to poznali. A to v prvé řadě, co Bůh chce po nás a následně, co chce po našich dětech. Velikou chybou je, když matka neví, co Bůh chce po ní, jak pak poznat, co chce po jejím dítěti? Jak víte, to se neobejde bez duchovního boje a nejednoho zápasu za naše děti. Pokud nebudeme bojovat na modlitbách za poznání vůle pro naše děti, my se můžeme minout cíle. My si musíme uvědomit, že máme co dočinění s nepřítelem, který má i on připravenou svou vůli pro život tvé dcery a syna. A nejednou se mu podaří vtisknout tu vůli jako pravou a jedinou možnou i do našich životů. Víte, když tak sledujeme Marii, jak intenzivně jedná v otázce, o které tady mluvíme, není možné nevidět, že je hnaná doslova mocí nepřítele, která už tenkrát se snažila změnit směr Ježíše Krista. Ďábel si od toho sliboval, že maminka je Ježíši Kristu nejblíže. A sliboval si, že jestli pošle matku za synem, tak on nechá kázání a půjde domů. A ďáblovi skutečně se to podařilo. Představte si, že Maria, i přesto, že byla jednou dne svědkem toho, jak jejím syn už ve 12 letech jednal v chrámě s teologickými doktory tehdy, v otázce Boží vůle pro jeho život nemá jasno. I když věděla, že její syn je tady od toho, aby sloužil Bohu, nemá jasno. Tenkrát chrámě ho tak trochu vyhubovala, jak mu to řekla, já a tvůj otec jsme tě hledali. A Pán Ježíš, co jí řekl? Lukáš 2:49, víš, že jste mě hledali? Co pak jste nevěděli, že musím být tam, kde jde o věc mého otce? Pozor, ve 12 letech. Věděla, že on musí být tam, kde jde o věc svého otce. Od té doby uběhlo víc jak 20 let. A hle, Maria tápe v oblasti Boží vůle pro život svého dítěte. Už v dětství měla jasno, po 20 letech nemá jasno. Chci říct, maminka mají sobě.
Není to automaticky, když víme v mládí, co chce Bůh s mým dítětem. Není automaticky, že po 20 letech v tom budu mít jasno. Podívejte, Maria změní názor. Opět je tam, kde místo, aby ho podpořila. Ho chce přivést zpátky domů. Do dílny, do truhlárny. Maminko, víš, jaká je Boží vůle pro život tvé dcery a syna? Opravdu máš jako matka a otec jasno v tom, co po nich Bůh žádá? Víte, obávám se, že toto je věc, o které se velmi málo mluví i v našich rodinách a v církvi. Máme v sobě zažito rčení světa, že každý je svého štěstí strůjce, tak se to říká. Jenomže není tomu tak, přátelé, strůjcem našeho štěstí, strůjcem štěstí našich dětí je Boží vůle. A pokud ji přijmeme, akceptujeme a vykročíme, pak se všechno podaří krásně, pak to bude šťastný život. Ne když si sám vystrojíš štěstí, když sám si ho najdeš. Nesmíme na to zapomenout. Pokud se z Boží vůli naše děti minou, pak budeme plakat. Budou z nich možná úspěšní sportovci, ale Boží vůle bude mimo. Budou z nich možná vynikající inženýři, ale Boží vůle to nemusí být. Stejně také můžeme dotlačit na teologickou školu, budou z nich kazatele, ale Bůh přitom nebude. Chci sebe i vás tímto vyprovokovat k tomu, abyste hledali Boží vůli pro život vašich dětí a tím jim tak dopomohli k nastoupení správné životní cesty. Budete se divit, kolik dětí na přání svých rodičů vzali jiný směr. Jenom protože rodiče ho neměli vymodlený, ale přáli si mít ze svého dítěte to a ono. Pán Ježíš na přání své matky nepřistoupil a do dílny se nevrátil. Skazatelný se nenechal odvolat. Ze služby lidem se nenechal odvolat. Stejně tak ale bude spoustu dětí. A teď mě mladí poslouchejte. Kteří na přání svých rodičů nedali. I když to měli rodiče vymodlené. A taky se minuli Boží vůle. Usilujeme proto o poznání Boží vůle do té míry, aby se promítla na život našich nejmilejších, které nám Bůh dal. Je tady poslední věc a k ní krátce. A s ní třetí špatná vlastnost Božné matky. Usiluje v životě svých dětí v prvé řadě o zabezpečení tělesného blaha. Když bychom měli uvést důvod, proč matka Pána Ježíše Maria na Pána Ježíše tlačila, aby šel ven a nechal toho, co dělá, bylo z jednoho jediného důvodu. Víte, jaký? Všimli jste si to při čtení písma? Co vedlo maminku k tomu, aby Ježíše přivedla domů? Bylo to jídlo. Zdálo se jí, že Ježíš při té své práci na Božím díle trpí hladem. Že je málo tělesně zabezpečen. Synku, pojď domů. Maminka ti uvařila. Kde jsou ty dny, kdy jsem tě tak o tebe pečovala? Podívej se, teď sloužíš a co z toho máš? Budete se divit, že někteří kazatelé se vrátili zpátky, protože maminka říkala, kde jsi byl a kde jsi? Z jaký vyplaty, na jakou jsi šel? 20. verš čteme. Nemohl ani chleba pojíst. Tak byl zaneprázdně. A Ježíšova maminka to nemůže unést. A tak se rozhodne jednat. A od té doby následuje tisíce dalších. A tak, milé maminky, nezapomeňte na to, co vám teď řeknu. Pán Ježíš v tomto se svou matkou nesouhlasil. Protože on řekl ta nádherná slova nejenom chlebem, živ bude člověk. Ale každým slovem, který vychází z Božích úst. Naznačili, matko, ne ten chleba, který mi dáváš, jenom z toho budu žít. Dej mi prostor, abych přinesl světu ten Boží chléb. Milovali, to ano. Byl poslušným synem, to ano. Ale v tomhle jí zapravdu nedal. Nevyšel ani ven ze zhromáždění a navíc distancoval se od jejího názoru. A říká, moje matka je ta, která plní Boží vůli. Předřadil názor, který hájil nejprve Boží království a jeho spravedlnost
a vše ostatní bude přidáno. Chybou, kterou jako rodiče děláme, je, že se snažíme až přes příliš někdy, aby naše děti netrpěly. Někdy to obhajujeme tím, že nechceme, aby poznali to, co jsme poznali my v dětství. A tak naplníme svůj život zháněním pro naše děti, aby se měli dobře. Naplníme svůj život stavěním a budováním lepší, krásnější a pohodlnější budoucnosti pro naše děti. Na jednu stranu správné, přirozené, ve zdravé rodině. Jenže pozor na to, aby ta naše snaha nezastřela duchovní snahu. Naše děti to vidí, co je v popředí. Většinou na tu duchovní snahu zbude velmi málo času. Slyšeli jsme tady v jedné básni. Děti si chtějí koupit kousek našeho času. Nezbývá čas, abychom si s nimi sedli a mluvili o Bohu. Naše děti pak budou vyškolovaní, tělesně zabezpečení a možná duchovně vyhublí je zbydečení. A víte, jaký bude v takovém případě konec? Vše to tělesné, co tu mají, tu stejnak nechají. O něco později než my. Ale na věčnosti se s nimi nesejdeme. Proto odhodíme, kolik je ještě možno ze svého života i tuto třetí špatnou vlastnost. Před zabezpečením jejich těla, vynaložme největší snahu o zabezpečení jejich duše. Vzbuďme v nich lásku ke sboru, lásku k Božímu lidu, lásku k Božímu slovu, k Bohu jako takovému. Přijde den, kdy vám, maminky, vaše děti za to budou velmi vděční. Amen. Pěvecký sbor zaspívá teď píseň, jak jinou než o lásce matky, která vládne v domě.